Jiří Vojáček. Pane Vojáčku, dobré ráno. Dobrý den, děkuji za pozvání. Tak předpokládal jste vy nějakou mobilizaci v Rusku, ať už tedy částečnou, anebo například všeobecnou? Byla to rozhodně jedna z možných variant toho, co se bude dál dít. Je zjevné, že v Rusku teď v Kremlu hlavně mají převahu takzvaní siloviky, to znamená politici nebo úředníci, kterým se na západě říká warmongers, to znamená lidé, kteří mají blíž k tomu vedení války, než k nějakému dlouhodobému uzavření míru. Bohužel pro Západ to znamená, že nemůže Ukrajinu nechat být tak, jak je, protože Rusové mají stále plné sklady zbraní a jediné, co vlastně potřebovali v současné době, bylo právě získat další zdroje, další vojáky, který ty zbraně budou ovládat. A znamená to jednoznačně eskalaci toho konfliktu. Bohužel se nenaplnila očekávání těch, kteří doufali, že by ve druhé polovině roku, někdy před koncem roku, předtím, než zamrzne půda na Ukrajině, mohlo dojít k nějakým mírovým jednáním. Tohle je jednoznačně eskalace, která bude mít podle mého dalekosáhlé následky na bojišti. O jaké následky nebo o jakých následcích mluvíte? Rusové dlouhodobě mají velké přebytky zbraní. Mají velké přebytky zbraní, přestože ty ztráty na Ukrajině byly opravdu obrovské, tak oni mají stále ještě ze sovětských dob stovky a tisíce tanků, stovky a tisíce letadel, dělostřeleckých systémů, obrněných vozidel. To znamená, že oni mají stále na to, aby vyzbrojili mobilizovanou armádu. Ta mobilizace, ke které dochází nyní, nebo ke které se Vladimír Putin rozhodl, sice není všeobecná mobilizace, ale je to částečná mobilizace. Nicméně v zemi, jako je Rusko, i částečná mobilizace znamená stovky tisíc vojáků. Tady bych připomněl, že Rusko má dodneska braneckou armádu, na rozdíl třeba od České republiky, která od branecké armády ustoupila v roce 2004, tak a v současné době máme profesionální vojsko, tak Rusko má stále braneckou armádu. To znamená, že ve dvou nástupních termínech v létě a v zimě vždycky v každém tom nástupním termínu nastoupí do ruské armády zhruba 130-135 tisíc vojáků. To máte 270 tisíc každý rok. A pokud by ta částečná mobilizace znamenala, kterou teď vyhlásil Vladimír Putin, nebo kterou připravují Rusové, pokud by tato částečná mobilizace znamenala mobilizaci byt jen jednoho jediného ročníku, tak to znamená, že Rusové za jeden jediný rok s těmi vojáky, které nově odvedou, budou schopni poslat do zbraně opět dalšího 500 000 vojáků. A to je číslo, které skutečně může velmi výrazně ovlivnit tu situaci na Ukrajině. Samozřejmě nejde o to, že by ti vojáci dostali helmy, samopaly, sumky a šli jen tak bojovat. Jde právě o to, co jsem říkal před chvilkou, a to, že Rusové mají stále mnoho techniky ze sovětských dob. To znamená, že ti vojáci, část z nich dostane k dispozici tanky, část z nich dostane k dispozici dělostřelectvo a ruská armáda na Ukrajině jednoznačně nabobtná do podoby, kterou Ukrajinci budou jen velmi těžko odrážet. Vladimír Putin v tom svém proslovu řekl, teď tedy s dovolením budu citovat, branné povinnosti budou podléhat pouze občané ze záloh, především ti se zkušenostmi. Jsou to tedy ti, kteří absolvovali tu základní vojenskou docházku nebo ten výcvik? No, jak jsem říkal, vzhledem k tomu, že Rusko má vlastně braneckou armádu, tak vojenský výcvik absolvovali úplně všichni občané, úplně všichni muži, kteří byli zdravotně způsobilí. To znamená, přestože ta zdravotní způsobilost v posledních letech rapidně klesá až někam k 60% každého odvodního ročníku, tak stále se tady bavíme o stovkách tisíc vojáků. Já když jsem slyšel ten projev, tak upřímně řečeno, není z něj úplně jasné, jestli Vladimír Putin myslel klasické základňáky, to znamená vojáky základní služby, kteří prošli armádou a těch, jak říkám, těch jsou statisíce, prakticky každý ruský muž, nebo jestli tím myslí bývalé profesionální vojáky. Já si myslím, že v první fázi oni budou povolávat bývalé profesionální vojáky, to znamená vojáky, kteří skutečně
nebyli pouze, jak se u nás říká na vojně, vojáci, kteří skutečně byli prostě několik let v armádě jako profesionálové a nyní už jsou v civilu a dělají nějaké civilní zaměstnání. Ty on nyní povolá, to jsou vojáci, kteří mají velké znalosti s tou vojenskou technikou, řada z nich prošla některými válkami, protože Rusko v posledních 20-25 letech absolvovalo, jestli správně počítám, 4 války, to znamená, že řada z nich bude mít i bojové zkušenosti. A potom ve druhé fázi můžou přijít na řadu ti základňáci. Stále ovšem, jak jsem říkal na začátku, půjde o stovky tisíc vojáků, to znamená, že dá se říci, že pokud se naplní to, co nyní očekáváme, tak Ukrajinci budou mít už tak napjatou situaci v některých místech fronty, budou mít ještě napětější a bude to ještě víc tlačit Západ k tomu, aby jim dodal modernější, sofistikovanější zbraně. Já trošku vložím novou informaci do našeho rozhovoru, protože ta částečná mobilizace podle ruské státní zpravodajské agentury TASS by se měla týkat zhruba 300 tisíc rezervistů. Tak jak moc, když víme, tedy jaké je to číslo, jak moc to může změnit, řekněme, tu válku na Ukrajině? No, to je přesně to, co jsem říkal na začátku. Je to prostě jeden ročník. Je to jeden ročník vojáků. Na rozdíl od bývalého Československa, tak Ruská federace má jenom 12 stupní termíny, to znamená letní a zimní. Ten letní byl od dubna do poloviny srpna, ten vlastně nedávno skončil a ten zimní se teď blíží. To znamená, že v každém z nich, nebo v tom letním Rusové přijali 135 tisíc vojáků, pokud v tom zimním přijmou další 150 tisíc, tak to přesně vychází, že je to prostě jeden ročník. To znamená, ti, kdo vlastně přišli z vojny, tak by teď se měli na tu vojnu vrátit. Je to tak, jako kdyby prodloužili základní vojenskou službu na 2 celá léta, na 2 celé roky. Jaký vliv to může mít pro boje na Ukrajině? Já jsem v tom mezi kolegy odborníky na vojenství, řekl bych, osamocen, ale já si myslím, že vliv to může mít, bohužel, jak jsem říkal, od začátku poměrně značný, protože i když se teď zdá, že ukrajinské jednotky poměrně snadno osvobodili desítky tisíc kilometrů čtverečních území na té východní části Ukrajiny, tak bohužel informace, které já mám přímo z fronty od svých kontaktů přímo na těch jednotlivých frontách na Ukrajině, tak hovoří o tom, že stále mají málo zbraní, že jsou stále pod těžkým ostřelováním ze strany ruské armády a že ruská armáda má stále na většině částí fronty poměrně značnou materiální převahu. Pokud této značné materiální převaze, které chybělo právě jenom to, že neměli dostatek vojáků, že neměli dostatek živé síly, pokud k této materiální převaze připočítáme právě ten dostatek živé síly, který teď zjevně nastane, tak si myslím, že pro ukrajinskou armádu nastanou velmi těžké časy. Netvrdím, že ukrajinská armáda nebude schopná ty případné útoky ruské zastavit. To si myslím, že bude, protože 300 tisíc vojáků, jeden mobilizovaný ročník není zase tolik, když si uvědomíme, o jak obrovská území jde. To znamená, že vlastně Rusové budou muset těch 300 tisíc vojáků jako rozprostřít na tisíce kilometrů fronty, na víc než 1500 kilometrů fronty. To znamená, že zase to nebude tak drtivé. Na druhou stranu, pokud by se jim na některých částech fronty, například si dokážu představit u Chersonu nebo na druhé straně Ukrajiny u Charkova, podařilo koncentrovat síly, tak ukrajinská armáda by měla na těchto pozicích velmi, velmi těžkou pozici. Pojďme si říct, kolik vojáků bojuje na obou stranách v tuto chvíli. To je něco, co vám v současné době nikdo neřekne. Jsou velmi, velmi hrubé odhady. Rusko se odhaduje od nějakých 250 až po 500 tisíc vojáků. Na druhou stranu ti vojáci, vzhledem k tomu, že vlastně se bojuje na rusko-ukrajinském pomezí, tak ti vojáci vlastně pendlují přes hranice. To znamená, že ve chvíli, kdy je nějaká ruská jednotka nasazená do bojů, má nějaké ztráty, tak ti vojáci potom se vrací z většího na území Ruské federace, třeba do Rostova na Donu, nebo Bělgorodu, do Odla, do velkých měst, která jsou podél ukrajinských hranic, kde jak v současné době víme,
tak i civilní nemocnice jsou využívány z velké části pro vojenské účely. A ti vojáci tam prostě zůstanou, tam se zotaví a pak se vrací na frontu. To znamená, že počítání těch skutečně nasazených, aktuálně nasazených vojsk je velmi složité. Nicméně obecně se dá říci, že se tady bavíme o stovkách tisíc vojáků. Už od začátku vlastně ta válka je zásadní v tom, že Ukrajina a Rusko, to jsou ukrajinská a ruská armáda, to jsou dvě největší armády v Evropě. I ukrajinská armáda je větší než armáda francouzská, britská nebo německá. To znamená, bavíme se o válce, kterou vedou dvě největší armády v Evropě se vším tím, co k tomu náleží. Ještě mám jeden dotaz, nebo možná ještě několik dotazů, ale teď jeden přímo, protože včera se objevila informace, že turecký prezident Erdogan žádal Putina, aby vrátil Krym právoplatným majitelům, tedy ukrajinské straně. K tomu ale nedošlo. Zároveň se také objevila informace, že právě Erdogan pochopil, že by Putin chtěl tu válku ukončit co nejdříve. Možná jsme si asi mysleli, že Vladimír Putin by chtěl mír, ale přitom v tou částečnou mobilizací asi, řekněme se na to, on díval ze svého pohledu trošku jinak, že by chtěl tu válku na Ukrajině ukončit. Já si myslím, že až ta válka jednou skončí, tak chování Recepa Tayyipa Erdogana bude cílem velmi detailního zkoumání, protože Turecko samo v současné době má velmi, velmi značné problémy, zejména ekonomické a politické. A přestože je součástí Severoatlantické aliance, tak Erdogan se snaží vlastně posledních 10-15 let hrát a o to víc od toho puče před pár lety nezdařeného, tak se snaží hrát v regionu pozici jakéhosi lídra, přestože Turecko jaksi ani ekonomicky, ani politicky jako na to nemá váhu a ta váha Turecka stále více upadá. Já bych v této souvislosti úplně nedůvěřoval tomu, co prezident Erdogan pouští do médií, protože od začátku války už několikrát změnil postoj a z jeho strany je to jednoznačně takové chytráctví, kdy se snaží prostě vydělat na příklonu k jedné nebo k druhé straně, vlastně hrát to tak říkajíc na obě strany. Na druhou stranu už několikrát propagoval v ruských médiích, bylo hodně propagováno to, že velmi podporuje Rusko, že velmi podporuje osobně Vladimíra Putina v ukrajinských médiích. Zase on sám osobně několikrát prohlásil, že podporuje svobodu a nezávislost Ukrajiny. Turecká armáda dodává na Ukrajinu zbraně. To znamená, je to prostě ten jejich postoj, ten turecký postoj je jaksi takový obojetný a nedá se na ně moc spoléhat. Pokud jde o Vladimíra Putina a tu chystanou mobilizaci, tam si myslím, že on si nemůže dovolit ztratit tvář. On dobře ví, že nehraje jenom na té mezinárodně politické scéně, ale i na té vnitropolitické. To znamená, on na jednu stranu se dostává do situace, v jaké byly Brežněv nebo Černěnko. To znamená lidé, kteří zabředli do války v Afghánistánu v 80. letech. Na druhou stranu Rusko, současné Rusko, když vyjedete 50 km za Moskvu, tak je vysloveně země třetího světa. Tam žijí lidé v dřevěných chalupách a jediné, co tam připomíná 20. století, je ojetý žigulík a černobílá televize. 21. století už 50 km za hlavním městem nepřipomíná vůbec nic, tam není kvalitní zdravotní péče, není tam kvalitní školství, prostě jsou tam rozbité silnice. To, co my tady máme, v čem my vlastně u nás žijeme, my se ani nedokážeme představit, jak špatně na tom obyčejní Rusové jsou. A to jediné, co je stále drží v podpoře z toho jejich establishmentu, nebo jedna z mála věcí, je to, že vlastně Vladimír Putin s nimi stále hraje tu hru na to, že Rusko je velmoc velikosti bývalého Sovětského svazu. Samozřejmě už to není pravda, protože Rusko je, jak vidíme na Ukrajině, prostě vojensky, politicky, ekonomicky slabé a kdyby nemělo jaderné zbraně, tak už je to vysloveně země, prostě, o kterou se nikdo nezajímá. Na druhou stranu Rusové jsou na svoji historii a na to, že mají aspoň domněle silnou armádu, na to jsou oni velmi, velmi hrdí. A je to karta, kterou Vladimír Putin může hrát dovnitř ruské společnosti a která mu stále zatím ještě do značné míry vychází.
On samozřejmě dobře ví, že kdyby to s tou mobilizací přehnal, například kdyby vyhlásil všeobecnou mobilizaci, nahnal na Ukrajinu prostě 2 miliony vojáků, ono by to nějaké vítězství časem přineslo, ale Rusové by tam utrpěli obrovské ztráty. A už jak jsme se poučili minimálně z války v Afghánistánu, tak ani totalitní společnost uvnitř Sovětského svazu nebyla k takovým velkým ztrátám netečná. Tím spíš by k ním nebyla netečná společnost, která je sice ne až tak demokratická, jako je v současném Rusku, ale která přece jenom má přístup k internetu, je schopná svolávat lidi na náměstí. To znamená, že Vladimír Putin sám osobně teď není v jednoduché pozici, jak mezinárodně politicky, tak vnitropoliticky. A ta omezená míra mobilizace, to je jednoznačný důkaz toho, že on vlastně se snaží balancovat to, co se mu ještě vyplatí a co už by se mu jak vevnitř, tak navenek vyplatit nemuselo. Váš předřečník Jiří Just, novinář, který vlastně žije v Rusku, tak říkal, že dalším plánem, nebo respektive takým plánem B, by mohl být jaderný útok, případně plánem C, například třeba všeobecná mobilizace. Jak vy to vidíte? Ano, to je, jak jsem říkal na začátku, že tohle je vlastně jakýsi první krok, tak o tom, že by mohla proběhnout všeobecná mobilizace, o tom se mluví už prakticky od začátku, od 24. února letošního roku. Já si myslím, že něco jako všeobecná mobilizace se nestane, i proto, co jsem říkal před chvílí, že Vladimír Putin musí vlastně dobře balancovat to, aby byl navenek, aby působil jako tvrdý vůdce svého národa, jako člověk prostě, s kterým Západ nemůže jen tak zametat. Na druhou stranu uvnitř Ruska něco jako všeobecná mobilizace v současné době by bylo mimořádně nepopulární. To on si dobře uvědomuje, protože ve chvíli, kdy vyhlásíte všeobecnou mobilizaci, tak to znamená, že vlastně z každé jednotlivé rodiny prostě ten někdo odejde do armády, to znamená de facto i hned na frontu. A to by znamenalo, že se do té problematiky s válkou přímo a osobně vtáhne celý národ. V současné době to Rusové hrají tak, že prostě do té problematiky, do té války jako takové jsou zataženy elity, je tam zatažena armáda, a přestože v Rusku veliká, tak stále je to prostě nějakých 200, 300, 400 tisíc vojáků, kteří jsou vlastně odvedenci, a nemyslím si, že by Vladimír Putin došel k tomu, že dále eskalovat, to by se mu vyplatilo. Potom, jak říkal pan Juš, tak jste říkal vy, jsou tady ty jaderné zbraně. Kdybyste se mě zeptal 15. února, jestli může být na mezi Ruskem a Ukrajinou takové nepřátelství, že by mohly být nasazeny jaderné zbraně, tak bych se vám vysmál, řekl bych, že to je naprosto nepravděpodobné, ale po těch posledních úspěších, které ukrajinské jednotky zaznamenaly na východní Ukrajině, tak se obávám, že je to stále pravděpodobnější, protože stejně jako si Vladimír Putin nemůže dovolit zatáhnout do války celý národ tou všeobecnou mobilizací, tak jak jsme se bavili před chvílí, tak on si zároveň nemůže vnitropoliticky dovolit ukázat se jako slabý vůdce. A jaderné zbraně, to je velmi široký pojem. On nemusí nasadit, kdyby k tomu došlo, tak on nemusí nasadit nějaké mega, 2-10 megatunové jaderné zbraně, které srovnají se zemí celá města. Existují i malorážové jaderné zbraně o několika kilotunách. A tady já se velmi, velmi obávám, že by se mohlo stát, že ve chvíli, kdyby například ta současná mobilizace, i kdyby třeba progradovala k nějakou ještě hlubší mobilizaci, nedosáhla nějakých úspěchů, a kdyby Ukrajinci i nadále postupovali, tak jako postupovali na východní Ukrajině, tak já si teď v současné době už úplně reálně dokážu představit, že čistě jako lakmusový papírek, jako zkoušku, jak na to zareaguje Západ, by Rusové mohli nějakou malou 2-5 kilotunovou jadernou zbraň použít. To by znamenalo, nemělo by to až tak zásadní vojenské následky, protože 5-kilotunová zbraň, to je výbuch o, dejme tomu, kilometru čtverečním. Na druhou stranu by to mělo daleko sáhlé následky mezinárodně politické, protože přece jenom od roku 1945 jaderné zbraně
použité nebyly a tím by se otevřela Pandořina skřínka. Musíme si uvědomit, že jaderné zbraně dnes vlastní mnohem víc států než v roce 1945 a jsou některé státy, jako například Pákistán ve spolupráci se Saudskou Arábií nebo Izrael nebo Irán, který se k vlastnictví jaderné zbraně už leta blíží, které se jenom třesou na to, aby prostě ve svých proxy konfliktech mohly ty jaderné zbraně použít. To znamená, že myslím, že kromě toho, že by Západ měl v současné době zvážit vyslání nových a efektivních zbraní na Ukrajinu, jako jsou německé tanky Leopard, americké tanky Abrams, no, americké nebo evropské bitevní vrtulníky, stíhací letouny ze Západu, tak by zároveň měl začít mnohem víc skrze mezinárodní společenství tlačit na Vladimíra Putina, aby celá ta věc se nějak urovnala, aby se s Ukrajinci dohodl, protože přesně jak jste říkal před chvílí, ten směr, který to celé bere, začíná, když to řeknu eufemisticky, opravdu smrdět. Já v tuto chvíli jenom ještě přidám jednu informaci, protože k té částečné mobilizaci se přihlásil, nebo respektive tedy okomentoval také český premiér Petr Fiala s jeho tweetem. Částečná mobilizace, kterou vyhlásil Vladimír Putin, je snahou o další eskalaci ruskem rozpoutané války na Ukrajině a dalším důkazem toho, že jediným agresorem je právě Rusko. Pomoc Ukrajině je potřeba a musíme v ní v našem vlastním zájmu pokračovat. My když už jsme, pane vojáčku, spolu mluvili o té eskalaci a teď v tuto chvíli tedy o jaderných zbraních. Vy jste mluvil o tom, jak moc by mohly být velké. Pojďme si je porovnat ale s těmi, které už byly použité právě v Japonsku například. Rusové by mohli použít jaderné zbraně, které jsou menší než ty, které byly použité v Japonsku. Jak říkám, my jsme zvyklí, když se bavíme o jaderných zbraních, tak jsme zvyklí vnímat obrovský hřib, výbuch, který smete celé mořské atoly. Na druhou stranu, historicky největší výbuch, který zapříčinil Sovětský svaz, byl 50 megatun. To je dodneška je v severních mořích na severu Ruska obrovský kráter zatopený. To byl výbuch, po kterém vlastně jenom samotná tlaková vlna třikrát obešla celou zeměkouli. Na druhou stranu, zejména v 50. letech, když začaly být jaderné zbraně rozšířené, tak se hodně vlastně ty zbraně miniaturizovaly. Miniaturizovaly se až na úroveň, kdy prakticky každá menší jednotka na úrovni praporu měla mít v tehdejších strategů svoji vlastní malou jadernou zbraň. Existují jaderné granáty, pardon, nejsou jaderné zbraně jenom nesené velkými balistickými raketami, ale existují jaderné granáty i do obyčejného dělostřelectva, i do děl, která jsou nyní nasazená na Ukrajině, třeba 203 mm minomety nebo 240 mm ráže minomety, které jsou nasazené dnes na Ukrajině, tak pro ty existují jaderné granáty. To je prostě granát, který vypadá úplně stejně jako normální granát, který se prostě nasune do klasického dělostřeleckého systému a vystřelí se. Ale tento granát má jadernou nálož, jadernou náplň a dokonce i mohutnost té náplně je schopen ten ovládající voják prostě nastavit přímo na tom granátu. To znamená, tuto munici Rusové mají k dispozici a právě toho se obávám. Tato munice, tato nejmenší jaderná munice byla dlouhá léta od 60. let, byla vlastně cílem všech těch domluv mezi Spojenými státy a Sovětským svazem. Protože právě tato malorážová jaderná munice je tím, co by mohlo svět nejsnáze přivést do jaderné války. To znamená, ta hranice toho nasazení jaderných zbraní by měla být co nejvýše. To znamená, ty jaderné zbraně by měly mít co nejvyšší účinnost, aby ten, kdo je teoreticky bude chtít použít, aby věděl, že s jejich použitím vyvolá přiměřenou reakci. Pokud použijete nějakou malorážovou zbraň, jako jsou právě tyhle ty dělostřelecké zbraně, nebo dokonce existují i minometné jaderné zbraně, existují dokonce i
i jaderné nášlapné miny. I taková ta technika dokonce existuje. Pokud by se začala používat tato technika na Ukrajině, tak by to znamenalo, že vlastně jak se ta hranice toho použití jaderných zbraní bude velmi, velmi, velmi nízko. A potom, jak si od prvního použití nějaké malorážové jaderné zbraně k eskalaci a používání zbraní vyšších ráží až po, dejme tomu, ty balistické rakety, to už je velmi rychlá a velmi přímá cesta. To znamená, důležité je udržet to tak, aby v současné době Rusové věděli, že na té Ukrajině prostě nemůžou použít ani ty malorážové, ty malé jaderné zbraně, které skutečně v mnoha ohledech jsou schopné být, Američané i Rusové mají velké vakuové bomby, které se jmenují MOAB, anebo FOAB, podle toho, která země použije. To jsou veliké několikotunové klasické nejaderné bomby, které jsou ale tak velké, tak těžké, tak mohutné, že vlastně jejich použití v mnoha ohledech připomíná použití klasických jaderných zbraní. A takovéto bomby použít, anebo použít malou jadernou zbraň vlastně ve výsledku v tom efektu na bojovou techniku nepřítele nebo na živou sílu je úplně stejné. Ale když použijete prostě tu jadernou zbraň, tak tím odevíráte pandořinu skříňku a nikdo neví, kde to skončí. To znamená, jak jsem říkal před chvilkou, tak Západ by měl na jednu stranu v souvislosti s tím, co tweetoval pan premiér Fiala, Západ by měl na jednu stranu posílat na Ukrajinu stále nové a modernější zbraně. Já si myslím, že v současné době by Ukrajincům nejvíce pomohlo, kdyby dostali ze Západu stíhací letouny, mluví se o stíhacích letounech F-15, F-16 amerických, a nebo kdyby dostávali západní tanky, to znamená tanky Leopard 2, Abrams, to jsou tanky, které jsou mnohem kvalitnější než cokoliv, co jsou schopni do pole nasadit Rusové, ale zároveň, aby na obě strany tlačili, zejména samozřejmě na Vladimira Putina, aby jaksi se nenechal tlačit z druhé strany těmi silovíky v Kremlu, aby tam nikoho nenapadlo nasadit jaderné zbraně, byť jaderné zbraně malých ráží, byť jaderné zbraně malé mohutnosti, protože ve chvíli, kdyby první taková jaderná zbraň byla nasazena, tak nikdo neví, kde to skončí. Pane vojáčku, já vám moc děkuji za vaši obsáhlou analýzu a komentář a budu se na vás těšit zase někdy příště. Díky. Díky, nashledanou. No a my v tuto chvíli samozřejmě